Takže já mám záběro a on trefího, že mi já to natáčím po dvůle. Super, si vám díl, protože já jsem to před hodinou natáčil na FIFA 20 minut a to on trefí o 6 minut a pan byl to 6 o. Takže zhrnutí, jo, je 18:20, jo, to bude, jo, to 26.6.2013 a je úterý 26. března a bude letní sad 13. března 2013 v jo. Já už jsem pomluvím moc. Nastal se vyhadovat. 2:00 tak bude automaticky posunutí o 1 hodinu napřed. To bude to se technik. Ne? Ale to je dobré, protože to bude dobré. Aby už má být více, tak on jako video více. Takže tak a nastavím auto, jo, možná, že se bude to více, ale já za to nemůžu, že tam můžu, jo. To dál, jo, a hausím očinu, ale nezabijeme. Ale no. A už já nebudu to očinu hát a už nebudu mohli. No, máme zabijte to nocí. No, něco jsem si udělal. Myslím, že to až mám. Já nevím. A mám na esej. Jsem si upekl, můžete se těšit, že to na 21 minut. Protože mi to YouTube šají, jestli ne, jo, toto video. To jo, ale to popříklad, jo, jestli to chcete video, ale jestli ne, jo, tak vy uvidíte. Můžete si, ne, ukají. Dodat design, a to poznám, a to mi dá design, tak já to poznám, jo, a já mu dám 10 ad, to je designku, jo, milion ad, no, že to si mají to YouTube, aha, určitě bude souhlasí, jo, a i jeho tam jo, a devan těm designky. Je, a dejte po případě like, po případě obel. Jinak už dále. Já se s váma učím, dejte obel, bude to dobrý, bude to nejlepší, nasejím se te, co vy můžete udělat. Abych vám mohl zapívat písničku, to píla to, ale vy se nese, já už jsem poměrně stále díka, možná. Já nebudu díkat to, ale je den naubí. A to znamená, že... Ještě si moničku. Už se iba nedrží. To vidíte to. Nevidíte to. No, to tak. Tak, už se to mám, jo. A to se tak, jo, jeden na ubí, jo, a můžete napsat, co mám udělat. Jeden na ubí, jo, posto může být teďkom. Když jaký bylo vejtonose, to já pan netuším. No a vejtonose, já jsem vlastně přípavý, a na vejtonose to nebude a nebude já. Nebudu tu, ale možná já přijedu, jo, přijedu určitě. A takže tak, přijedu, ok, přijedu. A nevím, jestli bude video, jo. A možná budu unavený, jo, pojedu babičce a tak, no. Protože já, ať si nezajímá, jo, takže nebude možná video, jo, a teda, jo, takže já se vám učím, jo, takže čau. Mějte se hezky. Mějte se fanfárové. Ano, na audu totiž. Ne.
asi mám. Takže čau, dejte like, popřípadě odběr, takže asi vám můžu čau.